Dobrý den, dnes ze Slavičína. Mé jméno je Jakub Dujíček a pracuji pro realitní kancelář Remax v Jazlín. Dnes mám pro vás nabídku zděného bytu o dispozici 2 plus KK a podlahové ploše 59 metrů čtverečních. Byt je určen primárně pro rodiny a případně i seniory. Pojďme se na byt společně podívat. Kuchyně je orientovaná na východní stranu. Bude dovybavená ve stavbním spotřebiči. Obývací pokoj je propojen společně s kuchyní, což zajišťuje jednotný velkorysý prostor. K celkové pohodě užívání bytu přispívá klimatizační jednotka. Z obývacího pokoje je výstup na malý balkon, orientovaný do klidného vnitrobloku. V bytě je samostatná technická místnost, ve které je umístěn plynový kotel a elektrický ohřívač vody. Je zde i prostor pro pračku. Ložnici o podlahové ploše 15 m2 s orientací na západ si můžete přizpůsobit podle vlastních představ.